Dle legendy roste kdesi v Amazonii strom, který má jedinečnou léčivou moc. A ten hrot šípu je klíčem k jeho tajemství. Chyťte! Ahoj, mimochodem máte to špatně označené. Vyplouváte, hoši? Ze všech plaveb, co jste si mohli v amazonský džungli vybrat, je tahle bez pochyby nejlevnější. Ale taky nejrajcovnější. Bacha, jsem tu! Pozor! Brancovníci. Domorodci. Dámy a pánové, chvíle, na kterou jste čekali. Skrytá tvář vody. Osmý div světa. Zamíříme nahoru do Lagrimas de Cristal. Musíme si pospíšit, tak pojď. Haló? Teď nemám čas. Bratrem chceme vyplout proti proudu. Jděte pryč. Slušně vám zaplatím. V roce 2020. Jestli věříte legendám, měla byste věřit i na kletby. Budete škemrat, abych se vrátil. Jen abyste nebyl zklamaný. 10 000, když vás tam dostanu živou. 15, když mrtvou. Proč mám platit víc jako mrtvá? Mrtvou bych vás musel nést. Mrtvoli jsou průda, dámo. Je to tady. No bože, pardon, Fenku. To nic, pěkná rána. Neumím plavat. Chtěla jste na řeku a neumíte plavat? Chci víc peněz. Expedice džungle. Je to pravda. Brzy ve vašich kinech.